Kurva prdel. Ale mám tam ty noviny. Ty prdel. Mám tam ty noviny. Ne, prdel. Žádný po oknu nechci, to jsem si zvolil od okna, ne? To je z toho. Papa! Dělej si papa. Neboj se Kličkovič. Chceš blbý, jak ho vrnou do břícha. Zabij ho, hned. Ty to zahraj, ale nebiju. Teď jsi v píči, že jo? Teď jsi v píči, jo? Jak se drý, vole, v píči, jo? To je čurák! Já už toho nevím. Už se zpamatuj, vole. A teď jsem v píči, jo? Pohodlně něco děláš. Poslední dobou v lese. Poslední dobou v Ten lese. si dal dozad, že mu... Tak už si nedovoluji. Dělá do držky, vole. Ty vole, jsem v píči. Salto mortale. Když tam to mortále. To je strach, vole. Ježišmarja. Bráku, vole. A už ho nech. Nech ho. Dělá sáčku, vole. Musíš jako toho psa. Pojď to napíšem na výměnu. Vypadni už, nech ho na pokoji, mu zlomíš ruku. Kapelní On schůze. je hrozný prase.